Tak, pršet může, ale jste v suchu a v pohodě. Takže dovolte, abych vás přivítal na dnešní akci Eurorun 2016. V Borčově nad Vltavou se v sobotu setkali turisté hned z několika důvodů. Připomněli si 80 let Fričovy turistické stezky, zapojili se do akce Ukliďme Česko a zahájili takzvané Eurorando, celoevropskou turistickou akci. Letošní Eurorando je ve znamení energie, to znamená, tento pochod je k malé vodní elektrárně, která je na Dívčím kameni, ale energie myslíme nejenom energie z elektráren, z přehrad, ale i tu energii, kterou jako turisti vydáváme při pochodech. Fričova stezka je mezi turisty pojmem, vede z Boršova až na zříceninu Dívčí kámen. Nese jméno Vrchního technického rady Československých státních drah a tehdejšího významného představitele klubu turistů. V roce 2010 byla obnovena pamětní deska, připomínající vybudování stezky. Červená značka vás povede zachovalou přírodou v sousedství řeky. To je dostupný z více míst, jako může si věc do Holubova jít zpátky se sem vracet, z Vrávče k řece sejít a zase se vrátit sem k městskou dopravu nebo k vlaku. Takže to je nenáročná procházka pouze, ale doporučuji pěší, ne cyklo. V Boršově nežijí jen historií, ale snaží se turistům připravit další zajímavé trasy. Vlastně s Fričem se setkáme na té stezce několikrát. Klobouk na tom pomníčku je proto, protože Friče jinak neznám než vyfocenou s kloboukem. No a pokud se týká Boršova a pěších turistů, takže pěších turistů nám přibývá, my si toho velice vážíme. Jen tak pro zajímavost, každý rok dáváme chatařům nějaké peníze na benzín, aby vysíkali vlastně některé úseky Fričovy stezky na našem katastru. A v letošním roce bychom rádi zprovoznili ve spolupráci s klubem českých turistů takových 5 značených stezek. Čtyři by byly tady na Fričově stezce, přičemž 2 by sloužily běžcům, jedna by byla krátká a druhá dlouhá, a 2 by sloužily chodcům na Nordic Walking. Zároveň by u toho byly informace, kolik, když to ujdete, kolik zlikvidujete ze sebe kalorií. A ta pátá, tak ta by vedla vlastně Boršovem a spojoval by některá místa, prostě, která stojí za to Boršově vidět.